Zahradní akci pořádáme ke Dni dětí letos již po 9. Stalo se tradicí, že na ní nechybí skákací hrad, kolotoč, klaun Hopsalín, šejdíři, koník, občerstvení a tombola. Žádné dítě z oslavy neodchází domů smutné, že nevyhrálo. V naší tombole vyhrává totiž každý, kdo si zakoupí los. Vzhledem k tomu, že akci pořádáme i pro děti z celého okolí, nejen pro děti z naší mateřské školy, oslovujeme místní sponzory a také nám svým příspěvkem pomáhá obecní úřad a strana ČSSD Opava. Velmi jsme vděční za spolupráci s rodiči, za buchty, které nám obětavé maminky a babičky s láskou napečou, za vstřícnost tatínků, kteří nám pomáhají s organizací. Slavnost probíhá už od rána, kdy k nám zavítá sbor mladých hasičů. Šikovní hoši vysvětlí a předvedou dětem, jak to chodí, když musí do akce. Na závěr pustí dětem sireny a postříkají je vodou. Tuto zábavu dopřáváme i dětem z církevní mateřské školy, které každým rokem zveme. Jediné, co by nám mohlo veselou náladu pokazit, je nepřízeň počasí, ale to se doufám nestane. Bych se vás chtěla zeptat vzhledem k tomu, že tahle krásná akce se koná 4. ročník. Jak to vy ze svého pohledu hodnotíte, co jste tady zažili, co zažíváte s dětmi, jak se vám líbí jako diváci a že byste to nějak zhodnotil ze své stránky? Takže my jsme vlastně jednotka sboru dobrovolných hasičů obce Ludgeřovice, to znamená místní působnost, to znamená jsme z Ludgeřovic stejně jako takto školka, takže tyhle akce se účastníme každoročně, jsme tady, jak už jste zmínila, po několikáté. Z mého pohledu děti se chovají vždycky výborně, vždycky se chcou něco dozvědět, to znamená, říkáme něco k hasičské prevenci, můžou se děti vyzkoušet vlastně, jaké to je být hasičem na chvilku, mají tady k dispozici oblek, přilby a další vybavení, které vlastně naše jednotka má k dispozici. A tato akce vlastně působí jednak teda preventivně a jednak možná, já jsem do téhle školky taky vlastně chodil, takže je to i takové možná budoucí povolání těchto dětí, kteří teď neví, čím ještě by chtěli být v budoucnu. Děkuji. Take you on a sea cruise. Gotta get some rock and get your head out the
den, mám tady paní ředitelku církevní mateřské školy z Ludgeřovic, která se taky se svými dětmi účastní této akce a poprosím ji, aby nám o tom něco pověděla. Církevní mateřská škola v Ludgeřovicích je tady od 93. roku a od začátku je vlastně perfektní spolupráce mezi obecní a církevní školkou, takže vždycky jsme rádi, když tady školka, která pořádá jakékoliv akce, dětský den nebo další během roku, nás tady pozve a přicházíme tady s našimi dětmi. Přicházíme zároveň dopoledne my s dětmi, jak i odpoledne rodiče, kteří už pak se vlastně té akce zúčastní sami se svými dětmi. A jak byste zhodnotila vlastně spolupráci? Já si myslím, že ta spolupráce mezi námi je pořád perfektní. Dobře si rozumíme, spolu jsme jezdívali i na plavecký výcvik, spolu tady máme i jako prázdninový provoz. 2 týdny děti z této školky jsou u nás, 2 týdny naši děti přicházejí tady. Takže opravdu, jestli bych měla něco říct, tak jenom to, že mockrát všem děkuji. I paní ředitelce, i paní učitelkám, i všem dětem, které vlastně tady jsou a jsou v naší školce. Je to opravdu perfektní. Tak ahoj Sašo, jsem slyšela, že se ti tady líbí, řekneš mi co konkrétně? Já se tady těším v létě jít hrát. A dneska hasiči se ti líbili? Mhm. A co jsi vyzkoušel? Helmu. Já jsem všechno vyzkoušela a líbilo se mi ten domeček a tu hasičská.